Co čau, tady Andy, vítejte u dalšího dílu z Far Cry 3. Minule jsem v offscreen použil rychlé cestování a přemýšlel jsem se k dalšímu úkolu, abychom se s tím nemuseli zdržovat. Také jsem si doplnil inventář MP5, kterou už jsme měli koupenou, a nábojema. A když už jsme u toho, tak jsem koukal, že tady máme nějaký věci na výrobu, na který ještě máme jaksi tyhle ty blbosti, který si hned vyrobíme. Přineslo tu... No, já si to můžu vyrobit víc, já bych se rád docela zbavil těch, no, víte co, těch listů. Dál, tady koukám, mám sumky na výbušniny, máte dva, potřebujete dva, co znamená vyrobit, na dobu s ní budeme potřebovat něco nového, a pak tady ještě touce na šípy, na ten nemám. Aha, on se totiž vyráběl ze stejného materiálu jako tamto. Léčení. Nemám na to listy. Nevadí. OK, takže pokračujeme k našemu úkolu, který tady někde určitě je. Ano, tamhle je v baru. Jenom byste věděli, k čemu ty... jsou. Jamina. Jo, já mám minu. Hustý, C4-ky. To jo, tak to jsem ani nevěděl. Rozšířené vnímání. Jo, to je dlouhé A. Nevadí. Takže jsem si jenom teda mohli všimnout. Mám MP5 a ten kulomet, co jsem měl minule. Tady ty dva sloty na zbraně ještě pořád nemám odemčený, ale tak. Dá se to přežít. Já si to pak možná ještě v offscreenu ty kůže sehnu, protože mě to nebaví si to schánět. Proč to vůbec obíhám, když ten vchod je tady zepředu? Počkejte, ale... Jo, tady asi, že jo. To mě trošku nedošlo. Tyjo, tady je to úplně stejně jako vždycky. Se tady válej, božralové. Musíš si promluvit s Buckem. OK. Ohoho, takže co jsme se dozvěděli? Já asi nic. Ne, dozvěděli jsme si spoustu zajímavých věcí. Například nám ukázal obrázek toho nože, který jsme hledali pro citru. A hrozně se rozčiloval, když jsme řekli nůž. Nevím proč, asi nějaký divný. Takže my se teďka potřebujeme dostat na aktuální úkol. A tak jako úplně se trošičku rozmýšlím, že bychom si rovnou mohli aktivovat vysílací věž, když už je takový kousíček vedle nás, ne, tak jako... že bychom se zase po dlouhé době nějakou aktivovali. Takže je samozřejmě první problém dostat se tam. Za kolik tam bude, v pohodě. No. Kde pak seš vysílací věž? Támhle. To asi... Ne, nebude to problém, v pohodě. O, super, už se nám aktivovaly zbraně. Ty vlastně někde budu muset vyzkoušet tu C4, úplně strašně moc se na to těším. Já tak sakra, já to musím takhle nadběhnout. Auto. To se mi zdá, nebo to auto má opravdu... Šestihranný kola, jo, dobrý, má se to takhle jako bych vygeneroval líp. No, použijeme auto, asi tam dojedeme autem. No, já vím, že je to kousíček, ale abychom pak jeli i zpátky. Ano, zase jsme na sedě super závní auta. Tyjo, zajímalo by mě, kde je ta hra udělaná, asi tam pojedu, protože jestli na každém rohu takhle potkám nějaký závodní auto. Co to pro mě je? Se pojedem ten most propad, ne, tyjo. The fuck in hell? OK, no. Už tady máme naší super vysílací věž. Asi vezmu MP5, lebo je lehčí. Tyjo, bych si na ní pak... sakra, bych se na ní mohl dát nějaký ten... Maskovací jaksi nějakou kamufláž. Hele, já bych rád použil tady ten pro vás. Vy jako chcete říct, že to teďka nepůjde, nebo co? Dělej. Tyjo, tady budu půl hodiny směrovat, abych jako trefil tu pozici, kde mi to tam napíše, jo. Teď jsem to tam viděl, že to tam...
to. Pane bože, to by mohli udělat tohle trošičku jakože... Ne úplně tak natěsno, jak bych to řekl. Ok, za chvilku snad budeme nahoře, to je moje oblíbená část. Hele, blbec. Prohledáme tělo. To je moje oblíbená část prohledávat. Jakože na co? 400. Ty mi už se docela dost prachu. Hopla. No, tady ten skok se povedl. Like most. Jo, oblíbená část vylizat na vysílací věž. Jako... sakra. Vadí, tak se tam vykřičíme znovu, mě to přece hrozně baví skákat na tu... na to lano. Doufám, že už teďka nespadnu. Jo, já se musím vlastně skrčit. Tak si to dáme ještě po třetí. Kdyby to někoho z vás nebavilo, tak samozřejmě to můžete vypnout. Ne. Ne, nevypnete to, jo? V pohodě. Ne, já mám si srandu, samozřejmě. Hopla, pokud někoho z vás nebaví, jak se na to nekoukejte. Máme failení. Hop, takže už tady kousek jenom nahoru. Teď to zkusíme skočit. Jo, tak přesně teďka se to zase nepovedlo. Nevadí. Jo. Ne. Jo, žebřík, dobrý. Posledních pár patera jsme tam. Ještě že jdou se rád dostat po tom laně, tyjo. Děkuju tomu člověku, který mi to poradil. Doufám, že to lano vede někam úplně do háje. To je dobrý, co? Pokrový žeton. Tak jo, aktivujeme si vysací věž. Za 5, 4, 3. A dynáme grafiku. 2, 1. Ano, odemkli jsme si super věci, o kterých jsem už dávno věděl. A teďka to vypadá, jako kdybych si snad mohl vybrat, který lano mám použít. O, já použiju tohle. Tohle to bych si chtěl někdy ve skutečnosti zkusit, to musí být úplně hrozně hustý. I když bych se tady dole úplně totálně zabil, to je jasný. Ha. Auto, ne, nechci teďka tyhle zásoby pitomí. Mám jít tam, takže půjdeme tím směrem asi zřejmě. Wow, nějaký pták, jsem se leknul, jo. Jo, tady jsou takové části, ve kterých se to prostě seká. Mě by vážně strašně zajímalo, čím to může být, tyjo. Já budu muset... Jako nechce se mi prostě snižovat ty detaily, tyjo, aby to pak nebylo hnusný. Ale tam si to auto, který jsme si tady rozflákali. Ale, tyjo, přitom počítač jako v pohodě, takže... Mě vážně zajímalo, čím to tak jako může být. No, nevadí, třeba na to časem přijde. Ty jo, ale fakt by mě zajímalo, kde jsme se tady rozbili to přední okýnko. Tak. Bum. Ty jo, to je vždycky zvuk jak... OK. Pařez, sorry. Jo, prý se ty auta dají opravovat, ale ten klíč na to opravování si nějakým způsobem musíme vyrobit. A já nevím jak, to mě na to kašlu. A takhle bych to asi řekl. A do. A je! Já jdu blbě, že jo? Vystup. To už asi nevlezu zpátky, co? Nevlezu, to znamená, že to vezmeme druhou stranou. Třeba se zabijí, ty vole. To je takovej levák, to je neuvěřitelný. Hele, pitomci. Tak bychom je mohli zabít, co říkáte? Granát, jak se hází granáty? Ty jo, to by mě vážně hodně zajímalo. Ne. Ne. Kvečkem se ulečím, to je jasný. Granáty se házeli Gčkem, ne? No nic. Srát na to. Prostě umřete. OK. Ale to nemusíš přibíjet, to je úplně v pohodě. Počkej, nejsou to s nimi. Sakra. Ježíš, ne, další úkol s nějakou lodí pitomou. To mě nebaví. Ne, uvidíme, co to bude. Jsem zvědavý sám. Mohli bychom tam doplout, a nebo použít tady toho úžasného vodního skútru. Hop, použij to, dělej. A jedem. Tam si ještě možná někdy takový zkoušet. Vodní skútr, to je fakt super věcička, to jo. Ale ty auta jsou tady lepší, to je fakt. Tady to je docela pomalý rozdíl od toho auta. Tak, teď mi ještě můžete říct, jak se mám na tu loď dostat. To bylo fajn. Asi jakože nějak
co mi to ukložilo, paráda. Jo, teď mě tam někdo viděl. To mě vážně zajímalo. What the fuck? Co mě vědí? Počkej, ale tady z toho se nedá střílet. Hele, předvík. Takže mě nebudou zabíjet mezi tím, co já se tady tak jako v pohodě poplavu. Hele, že by si třeba jak nějak máknul? Ne. Teda pánové, musím uznat, že vás je tu požehnaně. A ty jsi tady byl blbý vyschovaný. Teď jsem zase neviděl já vás. O, pane bože, běž, už teď máš v ruce jenom kulomet. Hop. Ne, co to je? Nějaký sniper, ne, ty. Uři! Ty, já to mě trošku... Tak jakože, je zvláštní, jak ty nepřátelé vypadají všichni úplně stejně. Kurňa, teď to musím přebíjet. Tak kdybych přebyl úplně... Tak kdybych přebyl prázdný zásobník, trochu fail, ne? A ještě řekněte, že po mě budou házet granáty, jo. Jo, budou. Oh, fuck! To je tady ten hajzel. Kve. Ne, to mě zabil! Ach jo, pane bože. OK, tak na něj si opravdu musím vzít ten kulomet, protože to je silný jak něco. Já se zase vzpomenu, jak se mu říká. Sakra. Ne, kam to plavu, já nechci plavat do hloubky. Ježiš ten. Juggernaut, jasný, Juggernaut. Tamhle ten žebří, on je takový nenápadnej. No, kolik to má vlastně v tom kulometu nábojů? Měla být tam 50 a 50, to je trochu divný, ne? No, se podívám. Radši vystřelím MP5 a ten kulomet si nechám na toho Juggernauta, protože to je opravdu už pak jako něco. Že bys třeba jako přidal, šup. Okej, žebřík. Lezeme. Ještě pořád o mě nikdo neví. To je fajn. Když se skočíme, tak bychom ještě mohli někoho dostat nožem. Třeba toho snipera, to by nebylo úplně špatný. Co? Myslíš, že si mě nevšimne? Hodíme ještě kámen. To je ale blbec. F. Ano, to musí být velmi profesionálně. Nevšimli si mě, že ne? No je jasný, nevšimli. Aha, jeden. Jsi mi všimnul. Tohle to už je trošičku profesionálnější. Snipa! Tady good. Je, oni tady mají mrtví lidi. Dobře. Sakra! Tyjo, tady na ten boj na blízko by úplně nebyla špatná ta brokovnice. Že bych někomu vzal? Prece jenom. Dobrý. Teď mi to docela jde, ještě mě ani trošičku neublížili, to je fajn. To ano, to je jednoduchý. Hajzl. Kurňa, na jakém jsou to tam kulomet tady? Jak ty na mě, tak já na tebe. Ty umři. Je ten pitomej Jagger. Já ho zabil! Wow. Tak to se mi povedlo. Pár ran do hlavy. Tak není nakonec tak silný, když si dobře zamíříme, že ano. Tady je poslední a já se mám dostat nahoru jako jak. To mě vážně zajímalo, to asi budu muset slíst, co? Vem si MP5, no ona je nabitá, tak to je v pohodě. A teď tudy, že by? Ne. Sorry, můžu trošičku failit, protože jsem tohle tu misi už nehrál, teď už jsem absolutně v misích, které jsou pro mě nový, což je fajn. Haha, blbec. Jo, aspoň jsem si dobil, fajn. Dělej, otevři to, jo, silák, tyjo. Počkej, načítání, to jo. Já půjdu dovnitř lodi, ou, oh, tak to bude hustý. Mimochodem ve Far Cry jedničce bylo tady těch misí, ne, respektive mise z lodí byla jenom jedna. A ta byla kurva hustá, takhle to řeknu. Takže doufám, že tady to bude stejně dobrý.
Fajné. Už nejsiš na našem světě. To je jako všechno od krve, to si neděláte srandu, ne? Že mě tady nechytnou. Kuky na to, no, kuky na to. Do pytle. To jdu k sobě. Čo mě ví, že? Nevadí. Proč si vůbec hážíš kameny? Já chci střílet. Nevadí, ještě si vezmu kolomet. To mám víc nábojů. Hop, přebij si to ještě, než tam na ně vlítneme. A, pojďte sem. No si vlastně můžu počkat, až ke mně ty pitomci přijdou, co? A. Pojď. Tyjo, to je fajn, jak ty nepřátelé vidím takhle na té paměti mapě, to jsem docela vím. Ale co by mě zajímalo, teďka jako přijdou. Tyjo, my co tady slyšet úplně všude, tyjo, to mě docela štve. Co je tady, co? A vyřídili jsme poplach. A máte po... Víte čem, po srandě. Sakra, kam to mám jít? A já mám jít totiž někam úplně jinam. Trošku fail, ne? A to bude asi no jasně, to bude někde vnitru lodi. Tyjo, kde se tady berou? Neříkej mi, že tady otvírají ty dveře. Ne. Fail! Vadí, jsem si toho trošku nevšiml. Tak. Další vyřízený. Už budem kousíček. Jo, zatím se mi ta mise líbí. Já mám rád, já nemám úplně rád, když jsou ty otevřený prostory, ale takhle když se můžu hezky schovávat a hrát takticky. Teďka by se mi úplně přesně hodil, jak se používá ten granát. Dvojka, jo. Oni jsou tady jenom dva. Stejně mě to zajímalo. 4, 5, 6. Lovecký instinct. O, to přesně nechtěl. 9. To jsem taky nechtěl. Kurňa, já se vlastně můžu kouknout, co kde mám. Ne, nemůžu. Plus, E, Č, Eš. Tohle je jako co? 0? 9, 6 to není. Tohle taky ne. No, nevadí. Pokračujeme dále v misi. Já si to budu muset někdy zjistit. A kurňa! Umři! Když ne, už nemám lékárničky, to je špatný. Doufám, že tady někde nějaký budou. No, asi ani nemám z čeho vyrobit. No, ale dobře jsme ho dostali, tyjo. Ale nečekal jsem o tom absolutně. To jsou nějaký úplně majský poklady, ne, tyjo. Hodně dobře udělaný. A já už právě nemám náboje. Laptop! Teďka si tam určitě zapojím nějakou super flashku? Ne, my to budeme hackovat. O, tyjo, my jsme úplně hacker. O, pozor, tady, soubory. Tady to mě vždycky zajímalo, jak to ty lidi jako dělají. Co to asi bude za operační systém? Nějaký asi hodně divný. No jo, proces. Mě by zajímalo, kam to procesuju, když jsem si tam nic nezapojil, ale tak v pohodě. Download completed. What? Bamba! Čau! Já si dal o motora hlavou. Haha, to muselo bolet. Jasně, taková malinká bomba vyhodila by celou kolik do vzduchu, když vlastně je to mojí. Haha, radši mlčím. Tak, a teď to bude hodně zajímavý, musíme se dostat ven. No, tak to bude asi trošičku problém. A dobrý, tak už po venku skoro. Jak to tak chápu, tak se tady bude asi celý postupně zaplavat, že jo? Tak, no, obraně to hři. Jsem, asi že ano. Ne, jo. Tady to mám povolit. Ne, zavřít, jo, povolit. Jo, to je těžký, jo! Eu.
Jak jsem to měl udělat? No, tak si teď tím nejsem úplně jistý. Počkej, fakt jsem to měl udělat? Nebo jsem prostě jenom blbej? Asi jsem to měl udělat, že jo? Ty, já tady nemám ani omezení vzduchu, to se mi vůbec nelíbí. Už to začínám dusit. Sakra. Jo, tady. A tady mě někdo chytil. Dělej mezera, CCC, mačkej, co je? Tady ty úplně mi se nenávidím. No aspoň, že to tady není... není tak náročný. Ale jako, dobré je, to si tady klidně... Wow. Si tady klidně ve vzduchu, takhle to, víš co? To je náhoda, že zrovna tady jen tak plav... Svíňárna tohle z toho. To je úplně přesně jak z filmu, jo. Jo, tady. Zasažen kontrolní bod. To jsem rád, teď už si to můžu uložit a vypnout nadávání. Dělej podržení, nadechni se. Pořádně se nadechni. To je jenom takový... malinký. A teď to musím rozbít, jo. Ještě by se mi to podařilo. Hezky to libouchá, je to paráda, dávám like, takže teďka, když se z toho dostanu, tak už bude konec dnešního dílu, protože jsme přesáhli zase nahrávací dobu, ale to vůbec nevadí, protože jsme se docela užili, musím říct, že teda tahle mise z lodí byla velmi zábavná. Vyrobte injekci přírodního člověka, fajné. Like sir, excellent job, good job, získali jsme úplně super věc, kterou absolutně netuším k čemu je, ale představili jsme dnešní nahrávací dobu, takže já se s vámi loučím, těším se na další part Far Cry 3 nebo jakýkoliv jiné hry, například Minecraftu nebo různých plánovaných her dopředu a čau čau!